Tak Vladimír Putin si pravděpodobně splnil svůj dětský sen a stal se masovým vrahem, má na kontě už 1 000 000 obětí téměř. Takže začíná v žebřících hrát stejnou ligu jako ti největší masoví vrazi, jako Stalin nebo Hitler, ale to je prostě smutná realita. Mně se líbí ta slova o tom, že mír skrze sílu, peace through strength, a tomu věřím, že porozumí i Putin. Mír musí být spravedlivý, to znamená ne, že se Ukrajina jen tak vzdá, nebo že my se vzdáme své bezpečnosti. Mír musí být takový, aby zastavil ruskou agresi na dobro. A toho právě dokážeme dosáhnout silou. Já hodně apeluji na to, aby ta jednání byla vždy s ukrajinskou stranou u toho